Dobrý den, přátelé. Už jste někdy slyšeli o předurčenosti osudu? O tom, že určité nemoci máte prostě v genech? Že jste tlustí nebo hubení a nic s tím nemůžete udělat? Slyšeli jste někdy, že pocházíte z určité sociální vrstvy nebo skupiny a tam prostě patříte, nemůžete se dostat výše? A nebo vás lidé přesvědčovali, že váš temperament je vrozený, vaše vady, osobnosti je něco, s čím jste se narodili a musíte se s tím naučit žít? Tak nyní zbystřete. Nebylo by lepší přestat věřit v předurčenost takového osudu a raději jej vzít do vlastních rukou? A právě o tom bude přednáška, která se uskuteční 13. dubna v Praze. Budu se na vás těšit.